březnovém vydání slánského videomagazínu uvidíte archeologické nálezy ve Vinařického ulici, výstavu Divokým Kurdistánem, boulderingové závody, osmý ples města Slaného, senátorský den a historické okénko. Při budování nové kanalizace se do výkopů ve Vinařického ulici nastěhovali na pár týdnů archeologové. Pečlivě zde odkrývali dějiny našeho města. Doslova pod jejich rukama se tak objevovala místa, po kterých opravdu kráčela historie. Asi nikdo z nás si nedokázal představit, co všechno se tady skrývá. A co konkrétního vlastně našli? Archeologickým odkryvem se podařilo najít v celku unikátní situace, o kterých jsme věděli, potvrdili se nám, jak teda starší písemný ikonografický prameny, kde opravdu jsme odkryli část goticko-renesančního mostu, o kterém se vědělo, který byl teda volně přístupný. Nicméně hned na něj nám nasedá zeď barbakánů, což bylo předsunuté opevnění asi z konce 15. století, které běží až k Pražské bráně. Jejich základy jsme našli taky. Ale výjimečná situace je, s čím jsme vůbec nepočítali, že se podaří odkrýt i relikty podstatně staršího mostu pro zatímní teorii o 7 obloucích. Ty dva vidíme tady za mnou, který teda běží až za ten mladší goticko-renesanční. A je s podivem teda, že se nám zachovalo v takovýhle úplnosti, a mostů v celých Čechách tohodle stáří máme cirka potvrzených, máme cirka 5-6, že opravdu tady se jedná o unikát. A tu jistotu, že teda je starší, jsme vzali právě z toho, že ty mostní oblouky byly narušený stavbou té hradby a i toho goticko-renesančního mostu. Z základu Pražské brány se nám toho nezachovalo moc, chytli jsme vlastně jenom jednu zeď. A podle toho charakteru zdiva zase můžeme začít jenom spekulovat, nicméně asi se nejedná o Pražskou bránu vystavenou Jiřím z Poděbra to roku 1476, ale asi ty základy jsou ještě starší. Výzkum se prozatím, ty informace tady z terénu, tak analyzujeme, takže další výsledky hned po zpracování budeme samozřejmě dále prezentovat. Situace, ke který bohužel teď dojde, je ta, že teda pokládkou té kanalizace, která musí dodržovat určité normy, tak veškeré tyhle ty zděné konstrukce, které jsou odkryté, tak budou zničeny. Další prezentace, případně zachování těchto celkově výjimečných konstrukcí je v jednání. Budeme se snažit o maximální zachování, který přímo na místě prezentovat nejde, protože to je lehce pochopitelný. Tady jsme teďka v prostoru budoucí vozovky. Musí teda se splňovat další normy. Budeme se snažit o přendání částí kamenných konstrukcí jinam a jejich pak další prezentování. Uvidíme, nakolik je tato možnost reálná. No. Tak, momentálně se nacházíme pod úrovní ulice Vinařického pod chodníkem, kde teda je opravdu s podivem, jak jsme narazili na první dva oblouky toho staršího středověkého mostu. Tady se zachovaly další. Zůstala nám tady vlastně celá boční stěna mostu, kde vidíme, jak tady běží ty oblouky. A ta komunikace, co je nad náma, ta dodnes kopíruje ten starší most. Tady je i vidět, tato sešikmená stěna je zase čelní stěna hradby toho barbakánu. A tady tato zítka všechno nasvědčuje tomu, že ta korigovala tu vodu pod ty mostní oblouky. Zatím nejsou zpracované výsledky výzkumu, nicméně už nyní můžeme říct tím, že tento starší most je narušen stavbou jak toho barbakánu, tak toho goticko-renesančního jednoobloukového mostu, takže prostě je starší. Takže to znamená, že minimálně 15. století, případně ještě hloubš.
do hlubin jako čas. Českou a kurdskou hymnou byla ve Vlastivědném muzeu slavnostně zahájena výstava Divokým Kurdistánem. Podnět k výstavě dal slaňák Michal Guzi a jeho spolužák z Purkyněho univerzity v Ústí nad Labem Jiří Dužár. Oba se také při zahájení výstavy podělili o své zážitky z Kurdistánu. Vřele, v jednu noc jsme vlastně mohli i vidět Kurdistán zevnitř, že jsme přespali v místnosti s kurdskou rodinou, respektive s její mužskou polovinou, protože ta ženská musela spát v jiné místnosti. Výstava byla doplněna mnoha zajímavými exponáty, které zapůjčili členové kurdského občanského sdružení. V závěru mohli návštěvníci ochutnat i kurdské speciality. V doprovodném programu výstavy byla i beseda se známým písničkářem a spisovatelem Jiřím Dědečkem. Do Kurdistánu jsem byl pozván kurdskou stranou. Pozval nás tam mě a ještě několik kolegů z PEN klubu Najib Balaj, pracovník Svobodné Evropy, který vysílá z Prahy do Iráku. Pozval nás tam taky tlumočník Rashid Khalil, který tady pracuje v Teplicích jako soudní tlumočník. Takže my jsme tam jeli na pozvání Kurdů a byl to pro nás velmi příjemný a objevný výlet. Největší překvapení bylo, že to je země vysoce civilizovaná, rozvinutá, že tedy už těžko bychom ji dneska zařadili do oblasti takzvaného třetího světa. Ve Fit studiu Jitka proběhly závody o pohár našeho města v boulderingu. Ale co je to vlastně bouldering? Takže bouldering je druh lezení, který se provozuje buď to na menších kamenech venku někde, anebo na malých lezeckých nízkých stěnách, které jsou maximálně do 5 metrů výšky a vždy, nebo ve většině případech je tam vždycky dole na zemi žíněnka a padá se do měkkýho, prostě na měkkou podlahu, takže by se tam nemělo nikdy nic stát. Je to vhodný pro malé děti, prostě pro dospělí i pro lidi, kteří začínají s lezením, tak vůbec seznámení se s lezením, tak je to ideální. A jak jsi spokojen s letošním průběhem závodu? Letošní závody byly opět těžší, připravili jsme daleko těžší cesty pro všechny účastníky, jak pro dospělí, tak pro děti. A s závodama jsem byl spokojen, mohlo být teda víc dospělých, ale to bylo zapříčeno určitě počasím, protože ty lidi radši jeli ven, ale dětí se zúčastnilo hodně a byl jsem spokojený s závodama. No a jak dopadli slánští lezci? Slaňáci, mezi mužema byl slánský borec Martin Centeš III, mezi ženama byla holčina Gábina Houdová, která je skladná, ale u nás trénuje dětičky, tak byla první a vyhrála závody. A mezi dětma chlapci 6 až 10 let, tak slaňáci se tam neumístili, byli až čtvrtý místo měli. Mezi dívkama 6 až 10 let, tak se nám tam umístila Nikola Trnková, která byla na třetím místě. Potom mezi dětma staršíma, což je 11 až 15 let, mezi dívkama byla Bára Miltrová, která leze půl roku, tak velmi překvapila, byla na druhém místě, prohnala i zkušenou borkyni ze Stříbra, kterou je Míša Matušová, která tyhle ty závody pravidelně vyhrává. A mezi chlapcema, tak všichni tři borci, kteří se umístili na stupních vítězů, byli ze Slaného. První Milan Silný, druhý byl Ondra Paur a třetí místo obsadil Petr Kocáb.
Ve slavnostně vyzdobeném městském centru Grand se 19. března konal už 8. ples královského města Slaný. Večerem provázel slánský zastupitel moderátor Standa Berkovec. V úvodu večera přivítal všechny hosty společně se starostou Ivo Rubíkem. Že z přebohatého programu, který vám připravil plesový výbor, si každý najdete to, co vám bude vašemu srdci, vašim nohám a plícím blízké. Slavnostní předtančení obstarali členové taneční školy Pavla Horáka. Celý večer se všichni dobře a spokojeně bavili, ať už při skladbách tanečního orchestru, ukázce slánského aerobik klubu, moderním tanci R.A.K. Beroun či ukázkách taneční školy Pavla Horáka. Hlavní host večera, ABBA Stars Revival, pak nezapomenutelnými hity legendární skupiny ABBA strhl téměř každého do víru tance. Po půlnočním přípitku bohatý program uzavřelo vystoupení pana Matěje Kodeše. Jehož hrátky s mídlovými bublinami úžasle pozorovali asi všichni účastníci večera. Nakonec si mnozí své bublinářské umění sami vyzkoušeli. V pondělí 21. března proběhl ve Slaném senátorský den. A jak takový den vypadá? Senátorský den probíhá tak, že já přijedu do Slaného jednou za čas, pravidla je to v pondělí odpoledne a máme tu otevřeno, je to takový den otevřených dveří, čili ve městě visí plakátky, budu tady tehdy a tehdy a v zásadě může přijít kdokoliv, jsem tady se svou asistentkou Evou Břeňovou a vyposlechnu si, co ty lidi trápí. Musím přiznat, že teď, když mám ty ministerské povinnosti, tak je to samozřejmě trošku náročnější časově. Z druhé strany se zase občas podaří třeba s nějakými věcmi pohnout kupředu. S čím se na vás občané obracejí? Tak to máte široké spektrum. Starosta zcela správně bojuje za obchvat Slaného asi jako z nejdůležitější věcí, která se týká celého města. Dnes jsem tady diskutoval, seděl jsem tady s farmáři ze Zlonicka, teď tu byli kluci, kteří si tady je bunkr v Drnově a oni založili občanské sdružení a mají takový skvělý projekt, jak to zpřístupnit veřejnosti a ukázat jim trochu něco z vojenské historie. Čili různí lidé chodí s různými problémy. A kdy bude příští senátorský den? Tak to se dovíte, to já teď sám ani to datum vám neřeknu, ale vždycky je to k dispozici předem. I na internetu, na webových stránkách. Předávání občanských průkazů má ve Slaném už několika letou tradici. Obdržet první občanský průkaz, to je v životě dospívajícího člověka jistě významná událost. Slánský sbor pro občanské záležitosti se ve spolupráci s Veřejnou bezpečností snaží, aby naši mladí občané měli pěknou vzpomínku na tento slavnostní okamžik. Absolventi středního odborného učiliště ČKD přejímají výuční listy v obřadní síni Městského národního výboru. Dokončení přípravy na své povolání
a získání první odborné kvalifikace je významným mezníkem v životě. Ocenění tohoto prvního velkého úspěchu v životě mladého člověka projevuje sbor právě tímto typem obřadu. Připomíná mládeži, že se naše společnost o ni stará, váží si každého jejího úspěchu a dobře vykonané práce. Závěr několik pozvánek. Zajímavé večery jsou pro vás připravené v Městské hvězdárně. ...29. dubna zahraje Dividílko úspěšnou komedii Bedřich raději jódluje. 30. dubna se můžete zúčastnit putování za varhanami. Během dne navštívíte Pchery, Řisuty, Telce, Vraný a Dolín, kde se seznámíte se zajímavými historickými varhanními nástroji. Stalo se již takovou malou tradicí, že se ve městě Slaném jednou za dva roky odehrává mezinárodní varhanní festival s podtitulem Varhany znějící. Již třetí ročník tohoto festivalu připadl i na letošní rok 2011 a proto bych rád pozval všechny příznivce a milovníky varhanní hudby na další ročník tohoto festivalu. Letošní varhanní festival Varhany znějící 2011 Slaný Budenice Vraný se uskuteční od 30. dubna do 11. května. Ke dvou tradičním slánským koncertům v kostele svatého Gotharda a v kapli Zasnoubení Panny Marie přibude ještě jeden slánský koncert, a to v klášteře, v klášterním kostele Nejsvětější Trojice ve Slaném. Za varhanymi, které se nalézají v okolí Slaného, se tentokrát vydáme do zámecké kaple svatého Václava zámku v Budenicích a další nástroj, který si z okolních vesnic představíme, bude nádherný romantický nástroj firmy Reina a Černý na koncertě ve Vraném v kostele Narození svatého Jana Křtitele. Další vydání slánského videomagazínu můžete vidět od 1. května. Do té doby nashledanou. FX Myler, přední světový výrobce sklápěcích a kontejnerových nástaveb na nákladní automobily, nabízí pracovní příležitosti. Nadstandardní mzdové ohodnocení, pracovní smlouva na dobu neurčitou, závodní stravování s příspěvkem zaměstnavatele, zázemí moderního závodu, možnosti osobního i profesního rozvoje. FX Myler je i vaše příležitost. Navštivte slánský akvapark, tobogán, bazén, divoké koryto, aquazorbing a další atrakce čekají na vás. Příjemné prostředí, aktivní odpočinek, relaxace, to je akvapark Slaný. Navštivte prodejnu elektrohrdlička Expert Slaný v Ouvalově ulici hned vedle Penny. Příjemný a odborný personál vám nabídne široký výběr spotřebičů. Zajistí odvoz zakoupeného zboží, poslaném zdarma. Nakupovat můžete i na splátkový prodej s nulovým navýšením. Přijďte, elektrohrdlička je tu pro vás. Auto Roch, servis všech osobních a dodávkových vozů, specialista na vozy Ford a Aixen. Prodej nových a ojetých vozů, těšíme se na vás. Auto Roch, Drnov, u Slaného. Italská cukrárna na Londě vás zve na kvalitní točenou zmrzlinu. Točenou zmrzlinu můžete mít s polevou z čerstvých jahod, s ledovou polevou a grilliášem, nebo s karamelem. Nabízíme širokou škálu kopečkové zmrzliny.
vyberte si z více než 20 lahodných chutí. Dále nabízíme široký výběr zákusků z čerstvých a kvalitních surovin. Celé dorty připravíme podle vašeho přání a vkusu. Navštivte Slánský akvapark. Tobogán, bazén, divoké koryto, akvazorbing a další atrakce čekají na vás. Příjemné prostředí, aktivní odpočinek, relaxace, to je akvapark Slaný. Městská hvězdárna nabízí poznávání vesmíru všem těm, kteří touží zažít kouzlo z objevů. Pořádáme pozorování noční oblohy, dalekohledy, populárně vědecké přednášky a filmové večery. Připravujeme speciální pořady pro školy. Návštěva hvězdárny se tak může stát atraktivním doplňkem výuky. Podrobné informace naleznete na stránkách Slánské městské hvězdárny www.hvezdarna-slany.cz. FX Mailer, přední světový výrobce sklápěcích a kontejnerových nástaveb na nákladní automobily, nabízí pracovní příležitosti. Nadstandardní mzdové ohodnocení, pracovní smlouva na dobu neurčitou, závodní stravování s příspěvkem zaměstnavatele, zázemí moderního závodu, možnosti osobního i profesního rozvoje. FX Mailer je i vaše příležitost.